Vážení zákazníci, dovolte mi popřát vám vše dobré do nového roku 2026 a především vám poděkovat za dlouhodobou důvěru, kterou nám prokazujete. Velmi si vážíme. Rád bych vás zároveň seznámil s důležitou změnou, ke které jsme po pečlivém zvažování dospěli. Svět prémiových elektrokol se v posledních letech výrazně proměňuje. Technologie se posouvají, nároky zákazníků rostou a my chceme být i nadále místem, kde najdete to nejlepší. Proto měníme název naší prodejny z Hi-Bike Morava na DD Bike. Tato změna nám umožňuje nabídnout širší výběr špičkových značek, nejnovějších technologií, skvělý design a především kvalitu, na které jsme vždy stavěli. Nově u nás najdete kromě značky Hi-Bike další dvě pečlivě vybrané značky, a to Megamo a Raimon. Španělská rodinná značka Megamo s více než 30letou tradicí přináší moderní přístup a jednu z nejzajímavějších technologických novinek současnosti v oblasti pohonu elektrokol, a to motor DJI Avinox. Německý Raimon s kořeny sahajícími k highbikeu vyniká precizním zpracováním, spolehlivostí, vynikajícím poměrem mezi výkonem a cenou a přináší nejnovější generaci motorů Yamaha. Více informací o nové nabídce a modelech pro rok 2026 naleznete na našich webových stránkách ddbike.cz a ddbike.sk. Změnil se název prodejny, ale to, co zůstává, je náš profesionální a osobní přístup k vám, našim zákazníkům. Moderní a prostorné zázemí naší prodejny, špičkový servis, jedinečná testovací trať a také široká nabídka příslušenství a doplňků. Rádi vás osobně přivítáme na naší prodejně, kde vám představíme jednotlivé značky, technologie i dostupnost konkrétních modelů. Děkujeme vám za přízeň a těšíme se na další společné roky plné nových zážitků a špičkové cyklistiky pod již novým názvem DD Bike.